Na začátek rychlé upozornění. Tento film je pouze na teoretické úrovni, protože tato teorie nebyla potvrzena ani vyvrácena. Takže to, co si zde řekneme, berte jako možná ano, možná ne. Navíc toto je tak strašně složité téma, že to ani my, krasavci, nechápeme. Pokud si budete v průběhu sledování říkat, že co to melete vy, krasavci, to já vůbec nechápu, všechno je v naprostém pořádku. Ani my, krasavci, to nechápeme. Já ani pořádně nevím, jak začít. Když si vezmeme normální hmotu a podíváme se na ni tak, abychom viděli milionkrát menší struktury, než vidí naše oči, uvidíme, že hmota se skládá z atomů. Atomy se často označují jako základní stavební částice hmoty, a to i přesto, že v den vytvoření tohoto videa se ví, že atomy se skládají z obalu tvořeného elektrony a jádra tvořeného protony a neutrony. Protony a neutrony se dále skládají ze tří kvarků, které jsou drženy pohromadě pomocí gluonů. I přesto, že se atomy dost často zobrazují takto, doopravdy takhle vůbec nevypadají a tyhle ty částice ještě k tomu vůbec nejsou kulaté. A jak tedy tyto částice doopravdy vypadají? No, jedna z teorií hovoří o tom, že vypadají, nebo teda že se chovají, takto. Jakási vlákínka, jinak řečeno struny. Tato vlákínka by měla mít pouze jeden jediný rozměr, a to délku. Jejich tloušťka by tedy měla být nulová. Každá částice by tedy měla být tvořena tím stejným. A to miniaturními strunami. Proto se teorie říká teorie strun, nebo také teorie superstrun. Každá struna by měla být úplně stejně dlouhá, řádově asi 10 sextiliontin metru dlouhá, 10 kvintilionkrát kratší než to nejmenší, co jde vidět okem. Tyto struny se mohou spojovat a rozpojovat, a také nezůstávají takto krásně rovné, ale neustále vibrují s různou frekvencí, jakože kolikrát to udělají za určitý čas, a intenzitou, jakože jak silně vibrují. To jestli struny vytváří právě tu nebo onu částici, by měl rozhodovat počet strun, které na sebe jsou navázané, jestli je řetězec strun otevřený nebo uzavřený, a s jakou frekvencí a intenzitou vibrují. Nic jiného by to ovlivňovat nemělo. Ano, víme, že si to prostě vůbec nejde představit a že to úplně odporuje takovému tomu jakože zdravému rozumu. Pro lepší představu si struny představte asi jako gumičky. V sadě gumiček gumičky mívají stejnou délku, jsou buď uzavřené nebo takto otevřené, jsou pružné a můžete s nimi různě rychle a intenzivně vibrovat, můžete je spojovat, rozpojovat, a nebo z nich vytvářet třeba náramky nebo tak něco. Abyste vytvořili takovýto náramek, musíte gumičky uspořádat určitým stylem a když to uděláte jinak, dostanete jiný předmět. Stejně jako když jsou struny jinak uspořádané, tvoří taky jinou částici. Možná si ale říkáte, že když jsou struny tak malé, jak se na tuto teorii vůbec přišlo, proč vůbec byla vytvořena a jaké důkazy o existenci strun máme. Takže první otázka. Jak se na teorii strun vůbec přišlo? No, přišlo se na ni tak jako dost náhodně. V roce 1968 italský fyzik Gabriel Veneziano sestrojil rovnici pro silnou interakci, což je síla, která drží kvarky a gluony pohromadě a také udržuje protony a neutrony v jádře. Tato rovnice nejenom že je extrémně složitá a pro nás krasavce naprosto nepochopitelná, ale mimo to například popisuje to, že hmota, jak je známe, se může chovat jako částice, ale zároveň také jako vlnění, má tedy dualistický charakter. Bylo taky zjištěno, že tento vzorec lze chápat jako že popisuje vibrování objektů s jedním rozměrem, tedy právě strun. A to později vedlo k dalším rozvojům této teorie. Druhá otázka. Proč teorie strun vůbec byla vytvořena a proč je nadále rozvíjena? Důvod je jednoduchý. Kvůli snaze o objevení teorie všeho, která by dokázala popsat jak gravitaci, tak chování těch nejmenších částic, což fyzika v den vytvoření tohoto filmu zatím nedokáže. Když se totiž podíváme na to, jak se chovají atomy a ještě menší částice, dostáváme se na úrovně kvantové fyziky, která je zcela odlišná od fyziky, na kterou jsme zvyklí. Takhle malé částice totiž mají dualistický charakter, takže se mohou chovat jako částice a zároveň jako vlna.
jedna, nebo zde existuje třeba superpozice stavu, která popisuje, že částice se mohou nacházet v několika různých stavech nebo dokonce i na více místech naráz. Kvantové provázání zase popisuje to, že jedna částice může přímo ovlivňovat nějakou jinou částici, která se klidně může nacházet na úplně opačném konci vesmíru. A právě o teorii strun se předpokládá, že pokud je skutečně pravdivá, mohla by popsat úplně všechno ve vesmíru, od teorie relativity až po kvantovou teorii. A třetí poslední otázka. Existují nějaké experimenty, které by teorii strun dokazovaly nebo vyvracely? Odpověď zní, ne. Tyto struny totiž jsou tak extrémně malé, že se současnými technologiemi nemáme šanci něco takhle malého vůbec zachytit, natož detailně zkoumat. I přesto, že jsou snahy najít alespoň nepřímé důkazy existence těchto strun, třeba pomocí částicových urychlovačů, pomocí kterých byla objevena spousta nových částic, nebo třeba zkoumáním gravitačních vln nebo i obrovských vesmírných struktur, žádné důkazy bohužel nalezeny nebyly. Jo, a aby to nebylo tak jednoduché, tak teorie strun ještě k tomu není pouze jedna, existuje jich hned několik různých, přičemž každá je postavena na tom, že základní stavební jednotky jsou již zmíněné struny. Všechny si jsou v něčem podobné, ale ve spoustě věcí se liší. Zatímco z běžného života jsme zvyklí na pouze čtyři rozměry, tedy tři prostorové rozměry a čtvrtý rozměr je čas, v teorii strun je těch rozměrů 10 nebo 11, bozonová teorie předpokládá dokonce 26 samostatných dimenzí. Všechny tyto další dimenze však jsou schované, zamotané v extrémně malých rozměrech srovnatelných s rozměry strun samotných. Dimenze 5 až 10 by měly popisovat vnitřní symetrii v částicové fyzice, dalších 8 dimenzí charakterizuje první generaci fermionů, a těch posledních 8 se vztahuje na první generaci antifermionů. Vysvětlení po nás nechtějte, protože ani my to nechápeme. Ano, jsme krasavci, ale to neznamená, že o vesmíru víme všechno. Přece jenom, nemáme žádný mozek, jsme tedy bezmozci. No zpátky k těm různým teoriím. Některé teorie například předpokládají, že existují pouze uzavřené struny, zatímco teorie 1 a otevřená bozonová teorie předpokládá, že otevřené řetězce existují. Bozonová teorie je sama o sobě hodně zvláštní, protože nejenom, že předpokládá až o 16 dimenzí více než ostatní, ale je rozdělena na otevřenou a uzavřenou bozonovou teorii čistě podle toho, jestli předpokládá existenci uzavřeného řetězce nebo ne. Bozonová teorie však má spoustu dalších problémů. Podle toho, jak je teorie matematicky popsaná, by vyplývalo, že musí existovat tachyony, což je označení pro částice, které by měly mít imaginární hmotnost, a ještě k tomu by měly být schopné se pohybovat nad světelnou rychlostí. Zásadním problémem je taky to, že tato teorie ani nedokáže popsat hmotu, ale pouze síly. Zajímavá je taky teorie M, která se zase snaží všechny tyto ostatní teorie sjednotit. V tomto filmu jste si jistě všimli, že teorie strun je docela hodně komplexní téma. Je sice zajímavé a fascinující, ale taky je opravdu hodně obtížně vstřebatelné.